Lubomír Zaorálek, místo předseda strany, místo předseda poslanecké sněmovny. Pane Zaorálko, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, přeji. Jde o vládu ČSSD s KSČM. Bylo potřeba oslavit ústav pro studium totalitních režimů, jak to naznačuje premiér Nečas? Ne, ne. Mě sporo mrzí, že pan premiér se nechá zatahovat do sporu tímto způsobem, protože ono je to celé nesmyslné a ono na té diskové konferenci to vlastně bylo vidět, tak tady se něco říká, ale když mají zaznít nějaké důkazy nebo doklady, tak vlastně neslyšíme nic. Takže já na to mohu říct si pouze, že žádné důkazy ani doklady nepřijdou, protože je to celé samozřejmě nesmyslné a je to taková vyprefabrikovaná konstrukce, která zřejmě má sloužit k tomu, aby se bavilo o věcech, které odvádějí pozornost od téma daleko mm -hmm. důležitějších. A mě mrzí, že pan premiér se do toho takto nechává zatahovat, protože to podle mě pro premiéra země je to strata času. A ti senátoři, kteří panu Hermanovi řekli, že e, jsou to kroky ČSSD na poputka SČM si to tedy vymysleli? Jo, já nevím, jestli takový senátoři existují, já si spíš myslím, že žádný takový senátor neexistuje. Takže pan, Herman e, lže. E, pan, e, pan e, Pan ředitel Herman, bývalý, mi připadá poměrně jako velmi sporná figura od té doby, co jsem slyšel říci na minulé tiskovce tu větu, že ve sporu a ústede o to, kdo bude mít klíče k výkladu dějin, kdo bude mít monopol nad minulost, tak od té doby si myslím, že on skutečně asi nebyl správný ředitel, protože přece tento ústav tady není proto, aby někdo skrz něho měl klíček minulosti a klíč k výkladu dějin. Tak takovéto chápání funkce ústavu, to je něco, co by bylo dobré, kdybych, kdybychom s tím skončili. Já bych si přál, aby ty odborné věci se ponechaly historikům a odborníkům a pokud jde o politiku té věci, tak tady bych docela rád si s panem premiérem možná ujasnil někdy na politické debatě, že ve skutečnosti sociální demokracie je strana, která má upřímný zájem na tom, aby se co nejdůkladněji zkoumala minulost a aby se i z hlediska toho, co je v nějakých archivech bezpečnosti, pokud tam jsou informace, které usvědčují některé jedince se spolupráce s represivními složkami, tak abychom se to dověděli. Já bych panu premiérovi docela rád řekl, že když třeba v Senátu se podávají žádosti nebo se projednávají návrhy na ústavní soudce, já bych byl rád, kdyby takový úřad nebo ústav byl schopen nám říci, který z těch navrhovaných soudců se provinil v minulosti třeba tím, že rozhodoval v nějakých politických sporech. A mě vadí, uh, že mě, tento pane současný rád, ústav nám od na to není schopen odpovědět. Ale k ústavu pro studium totálních režimů a já prosím odpověď na moji poměrně jednoduchou otázku. Když pan Herman tvrdí, že senátoři ČSSD mu řekli, že je to, jsou to kroky ČSSD na poput KSČM, tak lže tam někdo musí lhát, protože to je hrozný nesmysl a očividná nepravda. Je to tedy pan Herman? Já nevím, mohl, mohl, někdo lhát jemu, ale to já nevím, protože on jména neuvádí, takže někdo tam prostě že? Není cílem sociální demokracie tedy ovládnout ústav pro studium totalit, totalitních režimů, ovládnout archiv bezpečnostních složek, aby se informace, pravdivé informace, jak říkal Petr Nečas, nemohly šířit? Já jsem vám přece, pane redaktore, před chvíli řekl pravý opak. Náš zájem je, aby se to odpolitizovalo, aby se politici přestali plést historikům do práce. A to se teď děje? Ústav... Kteří politici se historikům pletou do práce? No zrovna premiér Nečas, který vystupuje s panem Hermanem. Pak jsme viděli některé minulé natiskovce pana Marka Bendy a Přemysla Sobotky, další členy Rady Úster. Tady někdo prostě z toho Ústru vytahuje lidi, dělá s nimi konference a dělá z toho prostě politiku. To je podle mě špatně. Tady by se měly vytvořit, a je to prostě věc, abychom se my politici dohodli, že jim do toho prostě nebudeme zasahovat. Jako a co se týče informací, které bychom potřebovali k naší práci, třeba jak jsem mluvil o tom ústavním soudu, tak je třeba zajistit, aby tyto informace byly korektně, nezávisle poskytovány. To je vše. Chce sociální demokracie, a to jsou veřejné informace, že zájmem sociální demokracie je, pokud to bude možné vytvořit menšinovou vládu sociální demokracie, bude spolupracovat s KSČM tou formou, kterou popsal Petr Čas, tedy že nižším představitelům KSČM nabídne nižší posty ve státní správě. Já závidím panu premiéru nečasově jeho starosti. Jako to, on tady přemýšlí nebo spřádá jakési plány. Já bych byl raději, kdyby se vláda věnovala tomu, co v této chvíli pálí hmm. lidi v této zemi. Ale Nicméně my se spadá, teď věnujeme že je tomu, jestli takhle budete s KSČM vládnout. Plánujete to, anebo. Ale ne? nikdo v sociální demokracii o takových věcech neuvažuje. Máme úplně jiné starosti. My se zabýváme omezováním zdravotní péče v této zemi. My se zabýváme tím, co se děje na ministerstvu práce a sociálních věcí. My dneska neplánujeme přebírání úřadu. To je pouze, bohužel, tématem pouze konferenci, které tady někdo pořádá protože chce tady tyhle opravdu vážná téma nahradit těmito nesmyslnými debatami o únorovém puči, který si tady kdo si vymyslel. Pane místo předsedo, děkuji za rozhovor pro studiu Já také děkuji. 4.